Přednedávnem zahájená přestavba Sokolovského hotelu Ohře bude probíhat pod zvýšeným dohledem. Vedení radnice chce totiž předejít jakýmkoliv spekulacím a proto se pravidelných kontrolních dnů budou účastnit vybraní členové zastupitelstva města. Rozhodnutí výběrové komise, že přestavbu zchátralého hotelu Ohře na zhruba 50 bytů provede sdružení sokolovských firm ISO a SIS, vzbudilo vlnu protestů. Dva neúspěšní účastníci výběrového řízení se dokonce odvolali k Úřadu na ochranu hospodářské soutěže. Pravidelné kontroly, které budou probíhat pravděpodobně každý týden, mají rozptýlit jakékoliv další pochybnosti. Představujeme si, že tímto v podstatě zamezíme jakýmkoliv spekulacím, že město chce něco ututlat, zamezit, chceme, aby to byla věc veřejná a aby nedošlo k žádným nepříjemnostem, které probíhaly vlastně v tisku minulosti. Vítězné sdružení firm ISO a SIS nabídlo ve výběrovém řízení za přestavbu hotelu nejnižší cenu ze všech účastníků, a to konkrétně 63 milionů korun. Neúspěšné společnosti se nyní obávají, že tato cena je podhodnocená a že by v průběhu rekonstrukce mohlo dojít k podstatnému zvýšení nákladů. Pravidelné kontroly proto mají být zaměřeny právě tímto směrem. Neexistuje rekonstrukce, která by nějaké více práce nevyvolala. Máme s tím zkušenosti ze všech školek. Vždy jsme se snažili, pokud nějaká nastane, zase někde jinde ušetřit, protože i to se občas povede. Provedené více práce by ale v žádném případě neměly přestavbu hotelu, která je největší investiční akcí města za několik posledních let a má být dokončena zhruba v polovině roku 2002, příliš prodražit.